Nazdar kámo, jestli se ti tato video líbí a chtěl bys mě podpořit dál v mojí tvorbě, tak budu moc rád, když si tenhle kód napíšeš tady dolů do item shopu a budeš pod ním utrácet V-Bucksy. Moc si tady podpory vážím a užij si video. To, co jste teď viděli, zapomeňte! Ladies and gentlemen, if you will, look right here. To, co se teď stalo, jste neviděli. Ne, prosím, Malkane, ne! Ne, ne! Ty vole, já ty dancing grenady musím brát, s tím má sranda. No, běž vytěžit tu hlavu hamburgera. Je tam i bedna. Ještěže neumím editovat. Ještěže neumím editovat, pro jistotu. Ještě, že jsem to pro jistotu vypil, protože kdybych si ho pro jistotu nevypil. Tak jsme mrtví. Já nevěděl, že nemáme materiál. Kámo, tak ty jsi docela náš zachránce. Já absolutně nevěděl, že nemáme materiál. Ne, hlavně ať
nejde za ním dolů, protože on má do bílejch. Dobrý. Ne. Koda. Hej, zpátky. Do solty. Stinky jsou hnusný, stinky jsou hodně hnusný. To jí škrtlo helmu! Rozradil se s kámo. Bylo clean. Okay, začínám hrát znova pumpu. To bylo clean. Jako nechci nic říkat, ale stojí nám to jenom na jedné platformě. A já nemám matro. To bylo clean!
vůbec o můj vohýnek se hřát nikdo cizí nebude. Oh!